Takže čaute lidi, já vás tady dneska vítám u nového videa z Minecraftu a dneska si tady dáme uhadní blok s adminem a majitelem jejich serveru, takže pozdravte. Čaute. Čau. No a já to dál nebudu prodlužovat, zanechte like a odběr a my jdeme a jejich Discord budete mít v popisku. Takže tak, no a my jdeme na to. No, takže hádajte. Takže čau, to nemůžem dělat, to kámo. Dia. Dvě správně. Dvě. Takže Tři správně. to bude. 3 správně. Jo. No. Tři správně. OK, já dám... Čtyři správně. Chod někam, mě teraz já jdem. Tady bude lapis. Já jdem. Čtyři správně. Podľa mňa tu bude redstone, Tak tady Tři správně. 3 správně. Počkej. Tady bylo ale už správně, ne? Myslím, že takhle. Tři. 3, jo, takže Tu je lapis. Tři. Počkaj, to bude emerald, kamo. Na 100% emerald. Čtyři. Yes, je to emerald, je to ale emerald. nevím. Jo. Tak co dáme tady, nebe. Tři správně. Tak tady to bylo správně. Aha, tak tu bude Čtyři správně. No, Počkej, Jo. tým pádom tu bude lapis. Tři správně. 3? Co jsi zničil? A tady to bylo správně. Tři správně. Počkej, co tady Ej, bylo? kamo, Sakra. Kamo, reálne, že Tři rozmýšľam. správně. Tři. Čtyři. Konečne. Jo, dobrý. Počkaj. Nie. Chod tady, pozri. Poko. Pět. Konečne, dobre. Toto máme správne. A potom máme ešte toto železo je tiež správne. Takže ještě 2. Tu bude... Počkej, Ne, tady to bylo teďka správně. to je pět. A co je tady? Počkej. Pět. Že by redstone. Pět. Tak tu bude redstone. Pět. Hej, kamo, musíme trošku Pět. lepšie rozmýšľať, chápeš? To... Pět. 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 Šest. Pět. Počkaj. Wait. Pět. Hej, kamo, chod tady. Co? Podľa mňa to bude... Ne, podle mě tohle je správně. Šest. No. Ježišmarja. Počkej. Tu sú 7, kamo, takže tu bude nejaká chyba. Aha, to nejde. Tu bude nejaká chyba, brácho. No a možná. Na moji obranu ještě jsem to neviděl. Pět. Tak? Pět. Tak já nevím, tak třeba toto. Pět. Pozri, kamo, pozri. Ja ti to ukážem, ak Počkej, tady. Pozri, choď preč, nechaj ma, pozri. Tu, podľa mňa bude diamond. Šest. A tu, podľa mňa, bude... Koľko? Sedm. Yes! A teď Ja som vyhral. Počkej. Pojďte vedle. Ne, kámo, to by si ti nerobil, ne, kámo. Tak To teďka. jsem neurobil. Tak pojďte. Co robíš, Podľa mňa. pištělo? Nula. Tu skúsim niečo. Ne, počkej, uděláme to takhle. Tak, kolik? Jeden. No, sakra, moje irony. Teďkon. Jeden. Wait. Jeden. Podľa mňa... Jeden. Počkaj, pozri, teraz ja som na nej, choď preč. Tak když jsi ten vedoucí, Dva.
Počkej, hej, no tak to poskladejte, potom něco to. Hej. Počkej. Počkej, ty to musím spočítat. No tak počítaj. 4 správně. 16, 9, 11, 13 bloků. By to mělo být. To mám. Počkej. Pět. OK. 5. Čo by to tak mohlo? Ale já vůbec nevím. Jestli se myslíte, že to fejkujem, tak to není pravda. Já mám lepší nápad. Zapněme si cheaty v naší hlave. To je pravda. Takže zlítne. Počkej. Tam 6. hlavně neříkej to další číslo, prostě to řekni anglicky, když tak to další číslo. Wait. Okay. Tak zkusíme. Nepochopila, to je jedno. No dělejte. Počkej, nie, takto. Hej, ty, počkej. Dostaneš to oči do čela. 7. Tam tady ale 7. Kolik? 7. je. OK. Wait. Takhle? 8. A čo takhle? 9 a vyčitujete. No, nečítujeme to. Ne, Tomu nečekujeme. Čekejte. To sa nedá To ty vidieť, tvoja chápeš? To sa nedá vidieť. Jo, nejde, já to, hej. Ja, to sa nedá vidieť. To sa nejde vidieť, kamo. Čekejte. No tak, pojďte, můžete. Jo, to máš pravdu, to takhle šlo vidět, když jsi vzdal tu kameru. Jo, počkej. A koľko tu ich máme spolu vlastne? Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 13, 9, 13 10, myslím. 11, 12, 13, 14, kamo. A koľko máme dobre? 9. 9. Toto je dobre? 9. Toto. 9. Počkaj, odtiaľ to je to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. OK, 9 a 9. A tam Nevím. 6, 7, 8, 9. Čiže skúsme sem dať. Kolik je 9 a 9? Skúsme sem dať dia, tu bude redstone Neviem. podľa mňa. Tu bude lapis a lapis. Jsi do piči. Počkej. Devět. Stal 9, takže to je stále dobré. Skúsme tu zmeniť redstone. 10. 10, takže toto je dobré, ok. A co tady? 10. Aký Kolik? 9? 10. Je 9. No 10. Je 10. Takže tu bude Takže dia. 10. Dva bloky. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 11. 12. Ok. Hej, počkaj, už len tieto dve musíme vymýť. Tieto dve musíme vymýť. Skúsme tu aj toto a tu bude že. Počkej. Kámo, tu jsem mega ty... 11. Takže 11. jedno z toho, takže spustíme toto. Hej, čo? 11. 11. Kolik? Jo, takže tady. 12. Ok, takže Jo, toto bolo. tak dobrý, tak na to už Takže tu hrabám. bude A tady? nether. Ty počkej, já hej, vole, vy jste úplně... Ne, to bolo dobre, to bolo dobre, to bolo dobre, to bolo dobre. Jo, bylo. To bolo dobre, takto. A tahle? 12. 12. Kamu nerob s tým, to bolo dobre. 12. 12. Ne, tohle bylo dobrý, tohle bylo dobrý. 13. Nechaj to tak, ja som to vedel. 12. Nerob, Počkej. 12. prečo by si to robil? Prečo by si to Takže to robil? bylo správně. A tady to? Počkej. 13.
13. Tu je na 100% redstone. To je 14. Počkej, Že? počkej, Já jsem to počkej, dával počkej. správně. Počkej, ty vás To bylo správně. hej, Tak redstone. můžete chvilku počkat, ty vám moje matematika úplně, hej, budeš to měnit? Ne, ale on to chce mě nějak špatně, ten tam... Ale ne, to bylo dobré, kam... 8, Chodoriti, počana. Toto je 12. 100%. 13, 13. Víš, Jo, tak 13. dobrý. Už jen poslední jeden. Ještě to je těžký, A jak to je chci toto. být chod. 12, Já to bylo správně. Já ti to říkám. 12, Ale 13, Ok, takže... jo, dobrý. Jsem dělal, to jsem udělal. 13, Jo, tak Takže to toto je ten blok. 13, 14, 14! My jsme vyhrali, yes! Jo, Takže, tady Tak? už to jo, takže jo. vyhráli obě kola. Takže A tak to snad nešlo prohrát, protože nikdy jsme to, můžete, nikdy jsme nemohli prohrát. můžete držet huby. Ach jo. Takže tady hezky už vyhráli. Snad se vám to líbilo, zanechte like Ok. a odběr a čus.